Autoři odpovídali na nejrůznější dotazy veřejnosti, která se sešla v Rožnovské knihovně. Chceme nesmírně ocenit tu práci toho týmu autorů, protože je veliká, záslužná a je hodně dobře, že chtějí vlastně zachovat ty kořeny obce, aby opravdu všichni věděli, kam až dosáhnou, a v dnešní době obzvlášť důležité. Třídílná publikace, která je průřezem historií Hážovic, trvá čtyřem autorům 8 měsíců. První myšlenku o vzniku knih dostali pánové na valné hromadě místních hasičů. Když se organizují všelijaké akce v Hážovicích, tak z těch akcí občanům nezůstává jakoby žádná trvalá památka. Takže jsme využili té příležitosti oslav 600 let výročí a ta kniha, kterou jsme zamysleli napsat, tak zůstane každému Hážovanovi, každé chalupy. Pro všechny čtyři autory, kteří se podíleli na tvorbě Hážovice Moje dědina, to byla první zkušenost se psaním. Při kompletaci publikace tak každý z nich narazil na nějakou komplikaci. Netušil jsem, nebo všichni jsme netušili, co to všechno vydání knihy obnáší. Každá věc byla pro nás úplně nová, takže tak jsme si to rozdělili, jak si, a tak to přirozeně plynulo potom. Asi nejtěžší byla časová tíseň, protože vlastně tu knihu, nebo to, že se napíše kniha, tak o tom jsme se rozhodli vlastně v loni na zimě, takže jsme na to měli asi 6 nebo 7 měsíců. Nejtěžší bylo vlastně udělat na začátku nějaký mustr, aby jsme viděli, jaké kapitoly do knih dáme. Teď však už autoři archivují všechno, co by se mohlo hodit do budoucna, například jejich nástupcům, kteří budou psát knihy třeba za dalších 600 let, tak aby neměli se shromažďováním informací tolik problémů jako oni. Pro TV Beskyd Adam Sekanina, Rožnov pod Radhoštěm.